David Ondříček teď přišel k mikrofonu Radiožurnálu. Vy jste málem toho lva už ztratil. Ne, to já se ho hlídám. Ale měl z toho tam odloženého. S vámi je tady taky producent filmu Zátopek Krištof Mucha. Pánové, gratuluju a dobrý večer vám. Děkujeme, přeju. Dobrý večer. Davide Ondříčku, když jste film představil na mezinárodním filmu v Karlových Varech, tak jste řekl, že potlesk, který byl v hotelu Thermal, byl opravdu dlouhotrvající, takže to pro vás byl skoro až hollywoodský moment. Tak je Český lev tím završením toho skoro až hollywoodského snu? Tak asi ano. A je to zase úplně něco jiného. To je uznání od... Je to uznání od kolegů filmařů a to je vždycky to nejcennější nebo to velice cenné, abych to takhle řekl. Vy jste mimochodem před chvílí telefonoval, kdo vám gratuloval jako první? Mirka Spáčelová. Ano. Ale nebyla to gratulace, byl to rozhovor a zároveň gratulace. I vy jste před chvílí telefonoval Krištofe Mucho, byla nějaká gratulace? Jo, a to jsem volal mámě s tátou, takže, protože vím, že to... velmi prožívali, tak jsem jenom chtěl v rychlosti zavolat. Kolikrát jste film Zátopek viděli? David Ondříček? To se nedá spočítat, protože při dokončování filmu vidíte ten film pořád dokola, až ho začnete úplně nenávidět, což se mi naštěstí u filmu Zátopek nestalo, ale rád bych ho teď několik let neviděl. Prý ta první myšlenka na film se začala rodit už před 15 lety, tak vám trochu rozumím to, že ten film teď na chvíli nechcete vidět. Před 15 lety, co se ve vaší hlavách zrodilo? No, my jsme přišel Honza Muchov za Davidem a za náma, že si myslí, že je čas, aby byl natočen film Zátopek. My jsme si říkali, že to je vlastně skvělý nápad, akorát, že ještě na něj jsme nebyli připraveni, takže jsme věděli, že musíme udělat něco v mezičase a udělali jsme film ve stínu, což jsme si vyzkoušeli jakoby větší rozpočet a říkali jsme si, že to je ta cesta, že ten další krok by mohl být Zátopek a proto to trvalo tak dlouho a samozřejmě vyskládat všechny ty finance do toho a naučit herce běhat tak, jak běhal potom Václav Neužil, tak je prostě dlouhá doba. Václav Neužil mimochodem teď přinesl dalšího českého lva. Počítali jste kolik? Teď mi kolega dával informaci, že dokonce 8 jste jich dnes večer získali. To jsme dobrý. To je skvělý. Nepočítali, to se nedá počítat. No. Přípravy vzniku filmy byly opravdu obtížné, nejen co se týká třeba z hlediska scénáře, jak to pojmout, jestli opravdu nějaký životopisný snímek nebo sportovní snímek nebo něco mezi, ale taky z hlediska premiéry to bylo obtížné, protože přeci jenom tento snímek měl premiéru v době covidu. Několikrát ta premiéra byla odložena. Kdy jste si řekli, že konečně máme hotovo? My jsme byli připraveni vlastně na festival do Karlových Varů v roce 2020. Teď, abych to neplet, 2020. A takže ten film byl skoro hotový už na začátku července toho roku 2020. A pak se to všechno odložilo a my jsme vlastně měli rok na dodělání filmu, což nám pomohlo v získání financí, tak abychom to dokázali dofinancovat celý ten projekt. Ale samozřejmě jako ty úplný poslední jako věci, tak řekněme, že to bylo 2 měsíce před premiérou. Dvě otázky. Jedna na vás, Davide Ondříčku. Vidím, že opravdu chcete přijímat gratulace, ale tak já vás chápu. Ale pravda. Máte nějaké další plány na ten letošní rok? Třeba další takový snímek sportovní? Nebo co se ve vaší hlavě zrodilo před 10 lety, co třeba teď doděláváte? To bych ještě nerad jako říkal, ale vlastně s Krištofem se tak zamýšlíme nad filmem dalším celovečerním a příští rok je 2023 a naše šťastné číslo je 23, takže my hrozně si přejeme, aby jsme nějaký film ten rok udělali a já jde připravu pro Michala Reitlera, pro televizi Vojo, Krále Šumavy, minisérii, což jsem dneska řekl vlastně poprvé takhle oficiálně. Film je stále v kinech, jak dlouho tam chcete ještě udržet? No, ještě pár let by bylo fajn, kdyby tam zůstal. Takže tímto vzkazujeme Honzovi Bradáčovi a našemu distributorovi, že bychom byli rádi, aby Zátopek tam nadále byl. Ale faktem je, že chodí lidi ještě dnes a říkají, že neměli šanci vidět Zátopka, takže já doufám, že tam ještě nějakou chvíli se objeví. A pokukují třeba i streamovací služby? Pokukují určitě a teď my musíme najít tu správnou cestu, abychom ještě nadále se Zátopkem zůstali a uvedli ho v tom nejlepším možném momentu a čase.
Zátopek, nejlepší režie a taky nejlepší celovečerní hraný film loňského roku. U mikrofonu režisér David Ondříček a taky producent Krištof Mucha. Moc děkuju a gratuluju. Děkujeme. My děkujeme moc. Díky.